Vítejte, pojďme si promluvit o tom, jak vypracovat plnou moc pro použití na Ukrajině, pobývající v Česku. Často se stává, že naši občané potřebují svěřit svým blízkým vyřizování záležitostí na Ukrajině, ale ne všichni vědí, jak to správně udělat. Bez řádné plné moci nemohou ostatní lidé jednat vaším jménem v právních záležitostech. Hlavní problém spočívá v tom, že lidé často nevědí, kde vypracovat takovou plnou moc, aby byla platná na Ukrajině, nebo se setkávají s obtížemi při sepisování textu plné moci. Existuje několik možností, jak vypracovat takovou plnou moc a zde jsou své nuance. První možností je obrátit se na konzulát nebo velvyslanectví Ukrajiny v Česku. To je spolehlivý způsob, protože tam můžete získat plnou moc, která již bude uznána na Ukrajině. Ale mějte na paměti, že kvůli online frontě to může zabrat hodně času. Druhá možnost – vypracovat plnou moc u místního notáře v Česku. Nebo prostřednictvím checkpointu na poště či v orgánech státní správy. Poté bude nutné přeložit plnou moc do ukrajinštiny u soudního překladatele, nebo ji poslat v českém jazyce na Ukrajinu a tam provést notářský překlad. Problém může nastat právě při sestavování textu plné moci, protože je důležité zohlednit všechny právní detaily, ale nebojte se. My v Amalthei pomáháme se sestavením textu, aby vše bylo právně správné a odpovídalo požadavkům jak Česka, tak Ukrajiny. Plná moc by měla obsahovat následující údaje. Kdo zmocňuje a komu jsou udělovány pravomoci, jaké konkrétní činnosti jsou povoleny, například zastupování zájmů u soudů, bank, institucí nebo orgánů, ve kterých může zmocněná osoba jednat. Doba platnosti plné moci je pevně stanovená nebo neomezená, takže vypracovat plnou moc pro Ukrajinu v Česku není složité, pokud znáte algoritmus a vyberete si nejvhodnější způsob. A pokud budete potřebovat pomoc, obraťte se na nás. Přeji vám hodně úspěchů při vyřizování dokumentů, dejte like, přihlaste se k odběru a uvidíme se v dalším videu. Ahoj!